Danielo, potkáváme se tu na premiéře muzikálu Anděl Páně, a kde vlastně hudbu skládal už váš manžel Ondřej Brzobohatý. Tak to, co podle toho, jak soudíte, tak co jste zatím viděla, líbí se? Já už jsem to viděla celý a mně se to líbí strašně moc. No a manžel hraje, předpokládám, dole? Ne, manžel tady někde pobíhá, protože je vždycky strašně nervózní u každé premiéry, takže nevydrží na jednom místě a teď se někde schovává v zákulisí a nabírá síly na druhou půlku. A uvidíme ho teda ještě teda společně tady, jestli přijde? Určitě, určitě, myslím si, že jo. No a vy jste teda teď novou manželka, tak jak si užíváte tu roli? No úplně stejně, jako kdybych novou manželka nebyla. Všechno je tak, jak bylo před sňatkem a máme se dobře. No, vy jste si teď pořídili nové bydlení. Ano, pořídili jsme si nové bydlení a dnešním dnem jsme úspěšně zakončili etapu s krabicema a už je máme všechny vybalený, takže jsme za to šťastní. A už máte mezi sebou nebo proběhla nějaká velká hádka? Ne, já mám pocit, že když my dva nabíráme do hádky, tak se jeden z nás dvou začne smát, takže vlastně naše hádky působí tak, že pak nás to baví ještě další 14 dní. A jste obecně jako horké hlavy, oba dva? Já ne. Manžel ano. Manžel trošku má z takový té horký krve, ale já jsem taková přemýšlivá a vlastně i kdyby mě chtěl vyprovokovat k nějaký hádce, tak já vlastně hodně přemýšlím nad tím, abych náhodou neřekla něco, co by mě potom druhý den mrzelo. Takže já se ani nenechám vyprovokovat. No, většinou mám pocit, že fakt to zahrajeme do vtipu. No, o vás se spekulovalo, že jste možná v očekávání, nebo že jste byla po zdravotní stránce trošku indisponovaná, tak můžete potvrdit třeba, že čekáte miminko, nebo to jsou drby? Já jsem už ten večer, kdy se mi udělalo při medorování špatně, řekla, že mám nízký tlak a že v té místnosti bylo vydýcháno. A ještě se zeptám, kdo vás dneska oblékal, vypadáte výborně. Lenka Mulabegovič, moje zlatá duše, která mě oblíká úplně na všechno a tvoří pod značkou Mi Fashion Label.